Takže jsme tady další den a vidíte, jak ten vlouk se tady strašně povyrostl. Ten byl předevčírem úplně malinký. Ten z té louky, kterýho jsem si všiml včera, tak ten dopadl takhle. To někdo objevil. Naštěstí, že si nevšiml těchto. Tak, tady koukám, že vyrašil další. To jsem si taky všiml až dneska. Tak, tady tento, ten nám zase pěkně povyrostl. To už je obr. Tady máme tu krásnou skupinu. Tady tohle nám ožral slimák. Ten je obrovský. Ta dvojíčka, tak ta nám taky pěkně vyrostla. Tady tento, ten si nějak moc nehne, i když taky jako povyrostlo. Tady tento přes tu noc. Ten se taky docela vytáhl, ten je tak dvakrát větší, bych řekl. Takže je zase půjdu zkontrolovat zítra a snad semko někdo nepřijde na ně. No, samozřejmě nám prší. To už je teďka furt. No a my se teďka pojedeme podívat na křemenáče, kozáky a asi nakoukneme i do smrčiny. Takže už jsem v křemenáčovým rajonu. Pořádně nám chčije furt. Já doufám, že už tohle období konečně skončí, protože je to fakt otravný. Tak hnedka na začátku byly dva prstci, ale je to známka toho, že už něco roste a i tady, takže to je fajn. A tady tohle je vyhlášený, prostě tady lidi strašně chodí, takže možná už tady něco rostlo předtím, ale je to vyzbíraný. Každopádně v tým dešni jsme tady asi jediný blázni s mamkou, takže snad tady nikoho nepotkáme. Postavil jsem se mezi takovými malinkými osikami. Je to tady strašně zarostlý teda. Tady jsem si všiml takový oranžový barvy, takže je to tady. Je tady křemenáček, ještě s malinkým. A to většího si už asi vezmu. No, u těch dvou je ještě další. Oh, krasavec. Tak, mamka tady našla hezký kozáky. Tady mám ještě nějaký hřibky v trávě. Jestli to není hřib peprný, tak uvidíme, dám to na určení. Tak, ještě se mi tady podařilo vyhrabat třetího. Máme tady další kozáky, kteří už jsou teda po smrti. Nevím, jestli tento se bude dát vzít, i když už asi ne. Tady ještě jeden. A to ještě vezmu. Tyjo, jaký slimák na něm je. No, takže ti už tady nějakou dobu asi budou. Takže tady je v trávě další kozák. Tady byly ještě další dva. A už se mi ani moc nechce vytahovat ten mobil v tím dešti. A tak to takovýho hřiba. No, má nohu. Tady ve břehu další křemenáč. Tady ještě s druhým nahoře. Takže jo, začíná to. Tak našel jsem tady křemenáče u cesty. Tady je nádherný teda, takový buclík.
Tak už jsem přišel na moji oblíbenou louku. Ty jich loni byly stovky, takže doufám, že to taky přijde zase v září. A už tady na mě vykukujou nějaký oranžové hlavičky. Tadyhle mám asi 3. Tady tento je takový největší. No a tady z dálky už vidím, jak se to zase oranžový na mě. Tady mám krásnou dvojičku. No, to jsou fešáci. Hele na ně. Takovýhle malinci křemenáci jsou fakt bezvadní. Nejsou vůbec tvrdý, je to měkký maso. A do kuchyně jsou za mě nejlepší. Já jsem si tady postavil košík, abych si ho vyfotil. A potom koukám, normálně tady je vedle něj hlavička malá. A tady další, to už je úplně miniaturní. Takže jo, pak se to rozjíždí. No a tady vidím dalšího. To je takový buclík další, toho si vezmu. Tak. Šli jsme se podívat do smrkovýho aji. Zase nám trošku pokročili a něco vykáceli. Ale co mě potěšilo, tak viděl jsem aji nasázený smrky. Takže zase se to tady snad nějakým způsobem obnoví. No, našel jsem jednoho sežraného, druhýho starýho, ale teďka tady mám takovýhle dva, takže už tady rostou i smrkáči, to mě potěšilo, tak snad budou zdraví. Mimochodem tady kousek od nás jsou skrojky, takže tady asi někdo byl dneska nebo včera, vypadají docela čerstvě. Tady ještě taková tečka v mechu. To bude taky praváček určitě. Malinký. No, tak tohle se povedlo. Koukejte, takový velký už tady je. Tady má ještě malýho. A je to mlaďoch, tvrdý. Tak tady je další. Koukám mu tak hlavička. Bude zase baculáč. No. Tady našla, mami. Neskutečný hřib. To mi seslal lesní pánbůh nějaký. Asi existuje teda. Tak pojď. Jsem šáhla na slimáka. Ježiši Maria. Nejde, nejde. Ty brč, on se ulomil. No. Bude. Bude durh teda, protože samozřejmě. Nešlo to jinak. Už rostají první suchohřiby. Tento je nejhezčí z nich asi. Ještě jsou tady nějaký 4. No, suchohřibci se nám teda pěkně rozjeli. Mám tady zase skupinku. Je velký. No. Za nějakých 10 dní jeden do Karlovic, tak tam myslím, že budou taky pěkný lovy. No a v těch pár zbytcích lesa
jsou všude suchohřiby. Tam jsou tady úplně všude, to je jenom se furt skláním. Abych ji utrhl. Už budu mít plný košíček. Jejda, tomu se ztratila hlava někde. Kde ji nechal? Tady, jak to, že upadla? Tak tady jeden takový hodně hezkým prostředím. Zase ještě asi ji vyfotím. No a jsou tady dokola v tým mechu. Tak na chvíli máme změnu. Jsou tady takový krásný smrkáči. Tak už jsem si říkal, že ani nějak natáčet nebudu. Ale tady tyhle vám musím ukázat. Ty jsou perfektní. To je krása. Takový mladější. Už mám plný koš úplně. Bomba. Takže to už bude pro dnešek všechno. Já jsem si semka vzal na zahradu takovýhle košíček aspoň. S těmi nejhezčími kousky z dneška. Ostatní houby jsou už nahoře připraveny na zpracování. A tenhle košíček dám... Mně sem přiletěla nějaká taška. No a tento košíček dám dědovi k narozeninám, takže snad mu to aspoň trošku udělá radost.